Takže čau lidi, vítejte u druhého dílu z Portál dvojky a skončili jsme tam, kde jsme v prvním dílu skončili, takže můžeme jít rovnou dále. Tak, jasný, OK. Jasný. To je divný, otvor, OK. Jasně, já rozumím, jakože mám zase jako takhle skočit, to jako rozumím. Jenom... Ijoj. Tak to je bomba, no. Počkej. Ah, nice. Tak. Uiii. Yes. No nic, byl bych rád, kdybyste dali tady na tomhle videu lajčík. Tak třeba 7 lajků, to bysme mohli dát. Plus budu rád, kdybyste dali odběr, aby jsme třeba těch 320 odběratelů už měli. A také budu rád, když dáte odběr na kanál Borec 191 Extra, kde jsem začal točit Hypixel Skyblock Ironmana. Takže ještě k tomu Iron Man Challenge. Já jenom chci, jen tak, to tam nahoru. Tak. Jo. Jo. My mohli dojít... Jo, jasný. My tohle mohli dojít rovnou, že... Bude cesta jenom jde. No. Tak. Máme to jinam. Ují. OK, nice. Tak. Uvidíme, co bude. Co bude v dalším levelu. Půjdeme do sedmičky, pokud se nepletu. Už. Nice. Jde to rychle. I když, jako, já už to znám z jedničky, no, jako. Ale jako je to fun, jako. Hlavně se strašně líbí po té grafické stránce. Jo. Vidím tě, když to chci. To si musím dát takhle, jako, na náhled, jo. Jo. Yeah. Vy tam slyšíte to. No, kam jdeme? Jaký stick? Jo, tenhle. Ty vole. A oh, nic, zase tě vemu se spát. OK. Lol, tohle se mi líbí. Jo, dobrý. Když jste slyšeli MCčko, tak to se vám omlouvám. Jsem nevěděl, že se načetl audio. No, nevadí. Jo, she probably... Tak kdo nás zabije tentokrát? OK. Jako, počkej, jako o čem to mluví? Že there she is. Jo, to je ta z jedničky, ale to fungovat nebude. Tak nemá oči. Tak to nemá oči, takže... Nebo, chápem se.
Oh, lol. This is the main breaker room. Look for a switch that says escape pod. All right, don't touch anything else. Not even anything else. Don't touch anything else. Don't even look at anything else. Just, well, obviously you've got to look at everything else to find the escape pod. But as soon as you look at something and it doesn't say escape pod, look at something else. Look at the next thing, all right? But don't touch anything else or look at anything. Well, look at other things. Jasný. Můžu tě pustit? Can you see it anywhere? I can't see it anywhere. Tell you what, plug me in and I'll turn the lights on. Let there be light. Okay. God, it's quoting God. Oh, look at that. It's turning. Ominous. But probably fine, as long as it doesn't start, you know, moving up. Yeah. What the fuck? Okay. Power up initiated. Okay, don't panic. All right, stop panicking. I can still stop this. Oh, there's a password. Okay, it's fine. I'll just hack it. All right. A. How have you been? I've been really busy being dead. You know, after you murdered me. You did what? You did what? Oh no! Okay, look, we both said a lot of things that you're going to regret. Okay. But I feel we can put our differences behind us. For silence, you monster. Will say though that since you went to all the trouble of waking me up, ona mě spálí. There's just one small thing we need to take care of first. Zrudo. Okay. Jinak by the way to se jmenovalo achievement Zrudo. Okay. To je zajímavý. Ovládat se to nedá. Dobře. Jo. Ono je to rozbitý. Jo. Dobře. Máme oba portále. Okay. No, hele, já nevím třeba kam mám jít, jo, takže... Jo, aha. No mi to schodí. Děkovna. Jasně. Jasně. Ono se to uložilo, dobrá. No nic, probudili jsme tu svině, teda cože? Tu svině jsme probudili. Nedá se dělat nic. Reanimate. Tak se nám načte nový level, nebo... I don't know.
Kapitola 2. Studený start. OK. No nic, ale pro teď si to uložím a já nevím. Já nevím jako, kam to mám uložit, nebo do čeho to mám uložit. Asi budu dělat novou pozici, I guess, I don't know. Oh! Ok, tohle bylo na random. No nic, díky vám, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě nadále a zatím bye bye.